Ve škole se to neučí, ale pro život to potřebujeme. Socrato.cz, webináře klíčových životních dovedností. S Danou Drábovou jsem se potkal při natáčení tohoto houseboatu na pódiu letošních Colors of Ostrava. Bavili jsme se obecně o energii kolem nás, o tom, jak vlastně, promiňte mi to slovo, humpolácký je princip jaderných elektráren a jak rychle anebo pomalu nastupují zelené energie do našich životů. Hromada věcí, o kterých se divoce diskutuje, má jednoznačné řešení, bez ohledu na to, co bychom si přáli. Jedna věc je politika, něco jiného jsou naše přání a něco úplně jiného je fyzika. Tu neokecá nikdo. Pokud chcete moje rozhovory získávat dřív než ostatní v plném znění a bez reklam, pojďte na můj kanál Hero Hero. Pokud chcete zůstávat v bezplatné zóně, jste pochopitelně vítaní i na YouTube. A především díky za každý odběr, like i komentář. Diskuze je vítaná. Začíná další Houseboat. Užijte si jej. Já se vám přiznám, tady jako není prostor na žádnou faleš. Já mám vlastně hroznou radost, že vás tady je tolik, že se sem nevlezete. Ale hrozně mě to mrzí vůči vám, že tady prostě nemůžete sedět uvnitř. Bavil jsem se s klukama, kteří mají na starosti stage, o tom, jestli se dá někde jinam sednout a přejít. Opravdu to není bohužel možný, není možný tady najít žádné místo vepředu. Ani sem si vlastně nesmí lidi sedat, to už jsou pak nějaký bezpečnostní pokyny, které prostě musí být dodržovaný a přesto nejde vlak. Takže pevně věřím, alespoň, že vy, kdo chcete, tak vidíte a slyšíte a dokud vám budou vládnout nohy, tak to nějakým způsobem můžete zvládnout. Já bych do začátku chtěl říct tedy, že jsem opravdu velice rád, že tady jste. Chtěl bych k tomu dodat, že se jmenuji Petr Horký, jsem pravděpodobně nejstarší youtuber v České republice, což mi dělá velikou radost a chodí za mnou publikum, které vykazuje neuvěřitelnou internetovou anomálii a sice, že když tam dáme nějaký názorově vyhraněný rozhovor, tak se tam objeví velice málo, ale jako minimum z prostých nadávek oproti zvyklostem jinde na internetu, ale objeví se tam debata. Jo, ti lidi napíšou, pane Horký, nesouhlasím s váma, strašně se pletete, je to úplně jinak, to je úplně fér, to je úplně v pořádku, diskuze, to je to, čím se jako tříbí svět, ale nenadává se tam. A já vždycky, když jako mě popadne nějaká skepse nebo úzkost nad lidmi obecně, nad společností nebo nad Čechama náma, tak si tam zajdu a řeknu si, je to dobrý, těch lidí je dost, jako jo, jsou to desítky tisíc lidí, kteří tam chodí a funguje to prostě v té debatě. Tak z toho mám obrovskou radost a vlastně vaše přítomnost tady a hosté, kteří tady jsou se mnou na Melting Putu právě pro Houseboat, což je jméno toho mého kanálu, tak mě naplňují obrovskou naději, že to všechno má smysl. Abych uvedl dámu, která je dnešním hostem tady na pódiu, tak to je úplně zbytečný, ale myslím, že stojí za to, abychom si společně potvrdili jednu věc. Když spojím inteligenci, odvahu, přímočarost, rozsáhlé znalosti, tak z toho vypadne Dana Drábová. Dámy a pánové. Ahoj, ahoj. Díky moc, moc se mě potěšili, protože každý má ego, tak moje ego si to užívá. To je dobré, že jsi to zmínila, protože já jsem v tom, co jsem na začátku řekl, že si pod tebou spojuji, tak jsem tam měl i něco, co jsem ale nebyl schopen normálně česky sformulovat, a to je, že já znám všechny tvé mediální výstupy, že v nich nerozeznávám potřebu nějak se velkoryse a velkolepě otisknout do veřejného prostoru, že tě to ego právě neovládá. Tak je dobrý, že ho máš. No já doufám, že by mi kamarádi jako ty řekli, hele, nech toho, co blbneš, už s tím egem něco dělej. Tak můžu ti rovnou říct, že z mého pohledu je to úplně obdivuhodně perfektní. S tvým vlivem a dosahem to je úžasná věc.
Já jsem dneska potkal kohosi, slyšel jsem to, když jsem procházel tou tlačenicí, nějaká slečna říkala, to už je třetí den, já už nemám vůbec žádnou energii. Já jsem si řekl, to mě vlastně zajímá. Jak to je s energií jednoho člověka? Dá se to nějak přepočítat na, nevím, na uhlí, na naftu nebo na něco? To se určitě dá. Ale já, když dovolíš, tak řeknu jednodušší příklad. Každý z nás, kdo tady sedíme a moc se nepohybujeme, tak dodává do svého okolí asi 80 W, což je taková neúplně nejvýkonnější žárovka. Ale ten tepelný výkon je ohromný ve chvíli, kdy se nás sejde tolik, jako se k mému potěšení sešlo na tomhle houseboatu. A máme tady ještě lépe zatopeno, než nám zatopila matička příroda. I když teď už venku je to snesitelné, ale tady si tedy budeme topit pořád vydatně. No, asi 5 gramů uhlí. Já jsem špatně rozuměl, mě to znělo, jako bys řekla 5 gramů. Ano, to si rozuměl úplně dobře. Dokonce jsem si ani nešlápla na jazyk. Takže to je prostě jeden uhlík, když ho vezmu, tak to je to, co já vygeneruji. Rámcově ano. No, 2 koně, práce 20 lidí. Proto se začala používat koňská síla, neboli horsepower. Myslím, že už toto jako dává do velkých perspektiv spoustu věcí a že si s tím člověk může jako pracovat. A já bych do tohohle, no, poprosím tě, aby ty do toho vnesla ještě časové hledisko. Mohla bys se dotknout nějakých velkých historických momentů, kdy došlo k nějakým zlomům v používání energie v rámci existence Homo sapiens sapiens? První, řekněme, energetická revoluce, když se naši pra předci naučili udržet oheň, rozdělávala ho zatím příroda, třeba tím, že něco zapálil blesk, nebo že padaly uhlíky ze sopky a ono jich před tím 3/4 milionem let bylo těch sopek, to bychom asi dneska vůbec nechtěli vidět. A došlo poměrně na to období a na to, jaký byl stav vývoje, to ještě nebyl teda sapiens, otázka, jestli dneska je. A je to tam dvakrát, že sapiens. Ale v každém případě ten pračlověk Janeček se znal, že oheň mu dává velikánské výhody. Zvířata se ho bála, tím pádem to byl prostředek k ochraně. Dokázal se ohřát. A co je z hlediska vývoje lidstva nejpodstatnější, dokázal si uvařit potravu. Víte, já moc nebo vůbec nevěřím na různé sofistikované diety, což je většinou past na naše peníze. Ale jedna fakt může fungovat. A to je to, že zařadíte do svého jídelníčku maximum syrové stravy. Protože náš organismus není uspůsoben i po těch 100 tisících let k tomu, aby dobře vstřebával energii ze syrové stravy. Mnohem lépe ji vstřebává ze stravy, která je tepelně upravená. A tohle mělo ale obrovský význam, protože více energie z potravy znamenalo více potravy pro jeden takový důležitý orgán a energeticky velmi náročný, totiž pro mozek. A protože naši předkové začali získávat více energie pro ten mozek, tak ten mozek nabývá na komplikovanosti a také na objemu.
stal se postupně konkurenční výhodou proti jiným živočišným druhům. To bychom neřekli, že to souvisí s tím, že pračlověk Janeček se naučil zacházet s ohněm. Tak to máme první energetickou revoluci. Dlouho se mnoho nedělo a občas došlo tedy k takové mini tragédii, jako že jim ten oheň uhasl a oni ho neuměli rozdělat znova, a to pak docházelo tedy k rituálním vraždám toho, kdo za to mohl. Ale časem se to naučili a dopracovali se do toho sapiens a dopracovali se do prvních zemědělských civilizací 10, 20, 30 tisíc let před Kristem. Tam získali další pomocníky z hlediska zdrojů energie, ochočili si zvířata, naučili se pracovat postupně s energií vody a větru. A tohle potom v takových těch historicky známých částech světa, jako byl tedy zejména střední východ, střední Jižní Amerika, vedlo k dost intenzivnímu rozvoji civilizací. No a s tím zase řadu staletí lidi vydrželi. A pak nastala na britských ostrovech taková zajímavá situace. Došlo dřevo jako jeden z podstatných zdrojů pro oheň. No a to, když lidem něco dojde, tak buď se přesunou jinam, anebo vymyslí, co dělat, jak ten zdroj, který došel, nahradit. Tak buď ho ukradnou někomu jinému, to na těch ostrovech úplně nejde, anebo to má jenom omezený potenciál, a nebo se začnou, tak jak to bylo v Anglii, snažit získat zdroj jiný. A to bylo uhlí. To bylo uhlí, v uhlí se používalo na britských ostrovech od 14. století, ale poměrně málo, protože nebylo jak ho těžit z větších hloubek. Což vedlo pány Newcomena a posléze Watta k tomu, že jejich parní stroj umožnil tu těžbu z větších hloubek, a to zase bylo zpětnovazební, protože když toho uhlí bylo dost, tak bylo dost páry najednou a ta pára se mohla používat pro pohon strojů v manufakturách a ulehčit lidem práci. A dostáváme se k tomu, čemu říkáme průmyslová revoluce. To znamená, dostáváme se k tomu, že naší civilizace a kvalitu života v naší civilizaci začala utvářet fosilní paliva. Za to, jak dneska žijeme, neradi si to přiznáváme, vděčíme zejména uhlí. No a tak zatím poslední energetická revoluce, to byla polovina 20. století, kdy jsme jako zdroj tepla, zejména pro výrobu elektřiny, začali používat energii uvolňovanou v jaderných reakcích. Ono to ale, pokud vím, funguje tak, že vlastně i v té jaderné elektrárně se vytvoří pára, která pak roztočí turbínu. Ano, ten způsob je pořád poměrně humpolácký a primitivní, protože neházíme pod kotel uhlí, ale štěpíme atom, ale jinak ten princip je stejný. Líbí se mi, že člověk půjde kolem jaderné elektrárny a řekne, to je ten humpolácký systém, jak my získáváme energii. To mě na tom celkem baví, obzvlášť v tvé společnosti. A taky mě na tom přijde ještě zajímavé, že by člověk řekl, no ale moment, vítr, solární panely, to je přece revoluce, toto všechno mění. No a co jsme si řekli, Petře, před 5 minutami? Že tohle už uměli ty
zemědělské civilizace před několika tisíci let. Zejména tedy, co se týká síly větru a síly vody s tím sluncem, to by bylo na další povídání. Nicméně, lidi vždycky měli a vždycky budou mít k dispozici takzvané obnovitelné zdroje. Vždycky je měli k dispozici. A pak přišlo období, kdy se nám ulevilo, protože přišla ta fosilní paliva. Do té doby všechno stálo na obnovitelných zdrojích. No mazecký život to občas nebyl. Na druhou stranu, aby to neznělo cynicky a hlavně, aby to neznělo nějak beznadějně, máme spoustu nových technologií pro využívání energie, větru, vody, slunce. Takže jsme se opravdu posunuli. Ale přemýšlíme-li nad tím, jak si budeme opatřovat energii, tak bychom měli zejména mít na mysli, že neexistuje žádný všelék, neexistuje žádná stříbrná kulka, která nás zbaví všech starostí se zdroje energie. Prostě musíme skládat to, co máme k dispozici. A jak ta skladba vypadá dnes? Kolik třeba, aspoň obecně si to restrukturovat, kolik procent pořád získáváme z fosilních zdrojů a kolik procent už získáváme z těch jako obnovitelných, i když samozřejmě vím, že i tam se dá mluvit ještě a vést dlouhé diskuze. Myslíš ve světovém měřítku nebo pro Česko nebo obojí? Jestli to víš oboje a takhle z fleku, tak řekni obojí. Ono je to shodou okolností trochu podobné, protože pořád ještě, co se týká elektřiny, tak 55% pochází z uhelných plynových elektráren. Teď myslím světově. V Česku je toho něco méně, něco okolo 48%. Obnovitelné zdroje. Podíváme-li se na svět, tak je to někde okolo 40%, něco takového. A z toho ale největší podíl má voda, zdaleka suverénně největší. Následována větrem, solárními elektrárnami a pak už ty podíly jsou minoritní, ale stále rostoucí. Mimochodem, když někde slyšíme, jak dramaticky roste výroba v solárních elektrárnách, no ona je to pravda, ale z velice nízké základny, to znamená, že podíl té solární elektřiny nedosahuje možná ani 5% té světové poptávky po elektřině roční. To není nic proti obnovitelným zdrojům, prostě vidíte, že z toho, co jsme si tady s Petrem řekli, tak ty procesy, jak člověk získává energie, jsou velmi dlouhodobé. Dlouho se učíme ovládat nové způsoby, jak přeměňovat hmotu na energii, protože získání energie je možné jedním jediným způsobem. Přeměníme na ní hmotu. No a s tímhle ruku v ruce mě vždycky jako běhá hlavou, jestli platí zákon zachování energie, tak pak není možné, aby tady té energie kolem nás nebylo dost. Spíš je to o tom, že my ji neumíme přeměnit něco, co umíme využít. Ano, přesně tak to je. Přesně tak to je. My například, když jsme mluvili o těch poláckých jaderných elektrárnách, tak většina tepla získaného ze štěpné řetězové reakce je nevyužita, je rozptýlená do okolí toho jaderného reaktoru přes různé systémy. No a to teplo, které nepoužijeme pro výrobu páry a následně pro výrobu elektřiny, je pro nás ztraceno jako zdroj energie. Já se na to zeptám vlastně ještě jako z druhého konce, protože to je dost zásadní věc, která často zazývá v různých environmentalistických debatách. Té energie je dost. Když zlepšíme technologii využívání energie, případně když objevíme další způsoby, jak ji přeměňovat v nějakou formu, kterou využijeme a zařadíme do našeho fungování, tak otázka energetických zdrojů ztratí závažnost. Ano, protože kdybychom
měli technologie a uměli je zaplatit, jak využít třeba desetinásobek z té energie slunečního záření, která dopadá ročně na každý metr čtvereční téhle planety, tak máme vystaráno. Technologie nemáme, zaplatit to neumíme, ale to je taky otázka času. Napadají mě dvě varianty. Jedna taková utopická, že bychom se my lidé, my lidstvo, dokázali dohodnout a prostě bychom spojili síly a přišli bychom na to. Na to moc nevěřím, ale druhá varianta, že... Takhle to, Petře, promiň, takhle to nefunguje. To prostě, my potřebujeme to jabko, co spadne novodobému Newtonovi na hlavu. A nebo pomuršuji, že bude taková nouze, že najednou bude důvod do toho investovat, ale kvůli nouzi. A to máš taky pravdu, protože jenom se podívej, jak rychle jsme byli schopni se adaptovat na to, že pan Putin přikázal Gazpromu zakroutit kohoutem a nebyl plyn, nebyl ruský plyn. Skoro bych si nepomyslela, že během roku a půl bude vyřešeno. Já mám někde schovaný ten klip, nevím, jestli jste ho viděli, co natočil Putin a ta jeho, no on ne, že jo, ale ta jeho propagandistická parta, to byl klip o tom, jak v Evropě bude zima. A jo, pamatuju, vidím, že někteří přikivujete a bylo to jako takový, jako ty, vám bude zlé bez našeho ruského plynu a já jsem si koupil ten jako elektroagregát, abych jako když tak aspoň něco a já jsem ho nemusel ani nahodit. To prostě... Což byla ale klika, protože byly dvě velmi mírné zimy. Navíc já mám tu zimu rád. Co se týká toho plynu z Ruska a spolupráce třeba Rusko-Indie a podobně, zase jedna věc jsou politické hranice a politické třenice, až třeba do úrovně války, ale druhá věc je nějaký globální objem spotřeby na celé planetě a globální objem toho, co se vytěží. Není to ve finále tak, že to jsou stejně víceméně podobná čísla, která pravděpodobně rok od roku rostou a v rámci těch politických a válečných třenic to jenom když tak distribuují jiné společnosti jinudy, ale nakonec to stejně doteče do těch míst, kde to lidi potřebují? To tak je a ještě navíc ono, si neumíš obarvit ty molekuly zemního plynu například, to znamená, že ti sem klíďo může dotéct plyn z Ruska dodaný přes překupníka v Turecku a může se tady obchodovat i s plynem z Ruska, prostě proto, že soukromým obchodníkům nezakážeš ten plyn kupovat, když je levnější. To podstatné, co jsme dokázali, že na tom nejsme závislí, takže když pan Putin znova zavelí zavřít kohouty, tak umíme sem ten plyn dostat jinými cestami. To je to podstatné. To je důležitá informace. Jak je na tom vůbec Evropa s energetickou soběstačností? Že by se zavřely ty kohouty všude, vystačíme si sami? Prach špatně. Ne, nevystačíme, protože závislost Evropy na fosilních palivech stále stoupá. Dneska je někde, když vezmeme uhlí, ropu, zemní plyn na 65% dovozu. A co se týká plynu, tak ta závislost je skoro 100%. Plyn mají částečně Nizozemci, částečně ještě Norové, jinak v Evropě. Pokud neuvažujeme o břidlicovém plynu, ale ten jsme si zakázali, a já furt nevím, jestli je to dobře nebo špatně, já si myslím, že je to spíš dobře, protože ta těžba břidlicového plynu nizozemského z hlediska toho, co zanechává pod zemí, není, no, ale když potom máš uvažovat o tom, jestli necháš svoje lidi zmrznout, anebo budeš něco těžit, tak jaké asi to rozhodnutí? U drtivé většiny politiků úplně jednoznačné, že jo? Ještě s tím, co by jim navyprávěla opozice. Ty to říkáš tak jako v klidu a s takovou jako jistotou, že takhle to přece je, ale to znamená, že Evropa je kriticky nesoběstačná z hlediska energií a musí je dovážet. Ano. A už to tak vždycky bude.
A není třeba v pozadí toho tolik kritizovaného Green Dealu snaha navýšit soběstačnost, energetickou soběstačnost Evropy? No bezesporu. Hlavně se zbavit do míry, do jaké je to rozumně dosažitelné o něch fosilních paliv. Ani ne, tak i když také proto, že chceme zachránit planetu, ale hlavně proto, že nemáme a jsme závislí na nehezkých režimech. To není jenom Rusko. Jak jsme běželi do Kataru, jestli to třeba půjde? Já jenom tak jako, já vás nenutím, abyste zvedali ruce, to jsem včera vedl takovou jako debatu s publikem, jenom si tak hlavou proběhněte, kdo z vás, prosím, četl Green Deal, jo? Byla takový zajímavá studie, kdy se zjišťovalo, kolik lidí, kteří se účastní diskuzí o Green Dealu, ho četlo a zjistilo se, že 10%. To je jako nesmírně zajímavé. To tak bývá většinou. My jsme, pardon, já to neříkám nějak úplně pejorativně, ale my jsme opravdu národ takových brouků pytlíků, takže momentálně jsme odborníci na jadernou energetiku a na to, kdo má stavět jadernou elektrárnu a proč to dobře nedopadne a proč to ta vláda rozhodla blbě. Předtím jsme byli odborníci na fotbal, ale to je docela normální záležitost. Předtím na hokej, to je také normální záležitost v nějakých tedy časových oknech. Nicméně to, co chci říci, je, že ta tendence, pardon, promiňte mi ten výraz, být hospodsky chytrý, je nám nějak vlastně. Jo, to je zbytečný opakovat nebo rozpitvávat, na tomu se každý z nás může postavit, jak se mu to bude líbit. Tím pádem, když to zhrnu, ať chceme být sebehodnější a sebezelenější, víc než polovinu naší energie získáváme z fosilních paliv. Tečka. Bylo by to o tom, že si všichni můžeme zkusit představit, jaká tak může být naše energetická spotřeba, zkusme to říznout na půlku a pak se zeptejme sami sebe, jestli mám tu přírodu tak strašně rád, že bych se k tomu sám přihlásil a spotřebovával bych polovinu energie celý den. Nebyla by teplá voda, nemohlo by se tolik vařit, nemohlo by se topit, nemohl bych si dobíjet telefon, nemohl bych zapínat počítač. A najednou to rozhodování je příliš blízko a člověk vlastně radši bude možná, když to bude na politicích, když to bude na lidech jako si ty, a já si budu moc vést tu hezkou rétoriku o tom, jak je to hrozně špatně, jak by se ty fosilní paliva měly omezit, ale k tomu si třeba u té televize pěkně pustím klimatizaci a něco si upeču. Je to jeden z možných přístupů, druhý je oživit paměť. To často bolí? No určitě, určitě ano, protože vlastně já když si čtu různé kroniky, třeba i tu Pišelskou, ty budeš Popovskou mít taky nějakou k dispozici, já tak zjišťuji, že před 100 lety se člověk musel přizpůsobovat dennímu a sezónnímu chodu počasí a střídání dne a noci. Zejména elektřina nás téhle starosti zbavila. My máme den, kdy se nám zamane. Nevím, jestli jsme ochotni, nebo jestli nás bude muset něco přinutit k tomu, abychom si řekli. A o tomhle mimochodem jsou všechny ty chytré elektroměry a tyhle záležitosti, protože ty mají pomoci natlačit tu spotřebu do chvil, kdy té elektřiny bude dost, ale to vůbec nemusí hrát s naším denním rytmem. A měla bys tady doporučení, jak bychom se měli chovat jako energeticky odpovědní hospodáři? No co nejúsporněji. Já už je to otřepaný, já se moc umlouvám, asi jste to slyšeli mnohokrát. Jeden stupeň na teplotě v místnosti dolů znamená úsporu 8% energie. Já se dívám, tamhle sedí moje manželka, když se ke mně přistěhovala,
Tak já jsem měl na statku, ve kterém jsem bydlel 18 stupňů a ona 17, dobře. A já jsem byl vydírán, abychom náš svazek mohli, abych tak řekl, konzumovat v plném rozsahu, že jestli se nezatopí, tak nic nebude. A nakolik jsi to dotáhl? Vždycky bylo období v měsíci, kdy jsem tu teplotu držel výš a pak jsem na pár dnů snížil. No, pojďme zpátky k té energetice, to je samozřejmě takové jako bezpečnější pole. Takže snížit si teplotu doma? No, je to hromadí má 24, 25 stupňů, to je pravda. Je to jedna z možností, taková dost jednoduchá, protože fakt těch 25 stupňů nepotřebuješ. No, tak já vůbec. Ne, a u nás doma jsme to dotáhli na nějakých 21, 22 stupňů, abych teda odpověděl. Rozumný kompromis. Já to tlačím dolů a vždycky, když odjedu, tak to Janíčka maličko zvedne zase a takovým způsobem funguje. Vrtí hlavou, že ne, dobře? Co taková ta klasická rodičovská věta? Musí se tady všude svítit? Světlo je spíš motivační záležitost, než by to mělo veliký vliv na spotřebu. Prostě minoritní záležitost, zejména dneska se všemi těmi LEDkami a spol. Takže LED žárovky je tak obrovská úspora, že v zásadě, když si budu chtít rozsvítit a nechám svítit, tak to jako zas taková hrůza není. Jak říkám, je to spíš taková motivační záležitost, když můžu tak zhasnout, ale že by ti to nějak výrazně ovlivnilo tu spotřebu teplo a vaření. Má se stát nějak energeticky chovat jako hospodář? Mám třeba poslouchat politiky, jak říkají, co by chtěli v energetice dělat a podle toho si taky říkat, je rozumný, není rozumný? Nebo to je zkrátka už tak odborná věc, že to já jako laik zvenku nejsem schopen posoudit? Pro svůj dům to velmi dobře schopen posoudit se. A když jsme tady mluvili o tom sluníčku, státní program 150 tisíc solárních střech je velmi dobrá věc. A když si k tomu koupíš ještě baterie, tak jsi schopen s rozumnou jistotou vědět, že tu elektřinu budeš mít aspoň někdy, což je lepší, než ji nemít nikdy. Tím jsme se limitně dostali k otázce, která se vždycky opakuje, když jsi někde na rozhovoru, ale ono asi stojí za to ji zase zopakovat. Blackout a výpadky elektřiny, to už nás dneska přece nemůže potkat, to je tutovka, to už se nestane. Na světě dochází k desítkám blackoutů ročně. Některé kvůli velké nerovnováze mezi dodávkou a odběrem, ale těch je minimum. Zejména příčinou blackoutů. Ale jsme opravdu, a neříkám, že všichni zdaleka ne, ale částečně upadli do pasti obchodníků se strachem. To jsou ale velmi nepopulární větičky. Blbosti, konspirační teorie, různé katastrofické zprávy. To je to, na co je ten náš mozek zařízen. V dnešní době se lidská pozornost těží úplně stejně jako uhlí nebo ropa a je to úplně stejně obchodovatelná komodita. To je pro dnešek vše. Zvu vás na můj HeroHero kanál, kde získáte i kompletní přístup k mému celému archívu. Těším se na případnou diskuzi a na setkání příště. Váš Petr Horký. Ve škole se to neučí, ale pro život to potřebujeme. Socrato.cz, webináře klíčových životních dovedností.